Ahoj děti, podíváme se na stranu 20, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k obrázkům, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Určete ceny knih, takže se prohlédnu si ty obrázky, encyklopedie, kniha rekordu, slovní křížovky, ale tady jsou ceny jenom jako A, B, C, D. Aha, no tak to já ani nebudu dělat žádný zápis, já zrovna budu počítat ty ceny a budu to sem dopisovat jakoby do zápisu. Tak, Ačko. Petr měl 805 korun a po nákupu encyklopedie mu zbylo 7 korun. Tak to si trošku ještě znázorním. Takže měl 805 korun, 805 korun, šel nakupovat, něco koupil a ještě mu, 7 korun zbylo. Mhm. Kolik stojí ten jeho nákup, čili ta encyklopedie. Čili já musím od toho, co měl, 805, odečíst to, co mu zbylo. Tak, když to takhle odříznu, tak mě potom zbyde ta cena encyklopedie. Mínus 7 rovná se. Tak a tenhle ten příklad nejdřív vypočítám za pomoci písemného odčítání. Napíšeme pod sebe, pěkně jednotky pod jednotky, pravítko, juj, krásně přiskočilo, tam kam mělo, no a jdeme počítat. Od jednotek ze spoda nahoru a kolik je? 7 a kolik je 5? Nejde, protože musím počítat k vyššímu číslu. Sedm a kolik je? Počím si desítku 15, to už je lepší, takže to už mohu, to je osm. Půjčil jsem si, vracím k desítkám, jedna a kolik je 0 nejde, zase si půjčuji jedna a kolik je 10 a 9. A znova vracím jedna a kolik je 8 a 7. Takže 798, takže sem hlasím, dopíši 798 korun. Tak, pro jistotu zkontroluji. Encyklopedie stojí 798 korun. Písemně napište i odpověď do svých sešitů. Tak, a jdeme na B. Roman má 896 korun a na nákup knihy rekordů mu chybí 8 korun. Jak si to mohu představit? Takže ten román má. 896 korun, a to je málo, ještě mu chybí, čili on by ještě potřeboval 8 korun. Takže, abych zjistil, kolik stojí ta kniha rekordu, tak to musím dát dohromady. To, co má, 896, je, a k tomu ještě to, co chybí, plus 8 rovná se. A znovu si to vypočítáme písemným sčítáním 896 plus 8, plus se nepíše u písemného sčítání, ale pěkně pod sebe jednotky, tak ze spoda nahoru od jednotek říkám plus 8, plus 6 rovná se 14, čtyřku napíšeme, jedničku připočítáme k desítkám, čili k vyššímu řádu. 1 plus 9 rovná se 10. 0 napíšeme, jedničku připočteme k vyššímu řádu. Ke stovkám 1 plus 8 rovná se 9. Takže cena té knihy rekordů 904. 904 korun. Ještě znova pro jistotu. Mhm. Máme to dobře, vy napíšte odpověď celou větou. No a jdeme dál. Tak C, slovník. Elenka měla 205 korun a po nákupu křížovek jí 6 korun zbylo. Tak tady to vypadá na to, že je tady nějaká tisková chyba, že tady došlo k výměně. Takže tady má být, ano, UD je slovník, takže tady je C na D a tady bude C, takže to takhle popravíme a budeme dál pokračovat a budeme na ty křížovky. Takže C, budeme počítat ty křížovky. Elenka měla 205 korun a po nákupu křížovek jí 6 korun zbylo. Takže to je něco podobného jako to A, takže tam už si to nebudu kreslit. Takže měla 205 korun a když jí zbylo, tak to musím obrátit. Ubrat minus 6 a měla by to být ta cena těch křížovek. No, písemně jsme si to už zkusili, teď si to zkusíme ještě pamětně. Takže uh, minus 6, postupně minus 5 sem na 200 a tohle minus 6 rozdělím na minus 5, minus 1. 200 minus 1 rovná se 199. Takže křížovky. Stály 199 korun. Je to tak? Vypočítali jsme to dobře. Výborně. Tak, a teďka jdeme na to D. A to je slovník. Takže ještě si to po posunu. Bara má 295 korun. A na nákup slovníku ještě potřebuje 9 korun. To je podobné jako B, takže. Má 295 korun a ještě potřebuje, musí přidat 9 korun. Takže to uděláme pamětně s rozkladem. Takže do 300 ještě plus 5, 9 plus 5 plus 4, takže 300 plus 4, 304 koruny. Zapíšeme sem 304 korun. No a. Zkontrolujeme, výborně, máme to. Dobře, no, takže vy můžete vytvářet další úkoly. Pošlete někoho na nákup, řekněte, že, že co má a co ještě mu zbylo po nákupu nebo mu chybí. Můžete vlas, udělat vlastní obchod s knihami. Tak se do toho dejte.